Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si povíme o případu z Ameriky. Ještě než začneme, poprosím vás o like, komentář, sdílení, odběr kanálu. Budu moc rád. Děkuji vám. Kromě YouTube mě taky najdete na Facebooku a Instagramu. Takže mě tam nezapomeňte sledovat. Tak a teď už jdeme na náš dnešní případ. Karlina Renee White se narodila dne 15. července roku 1987. Je známá také jako Nejdra nebo Netinens. Je američanka, která vyřešila svůj vlastní případ únosu a po 23 letech od únosu z nemocničního centra Harlem v New Yorku se znovu setkala se svými biologickými rodiči. Tento případ představuje jednu z nejdelších známých období v Únosu, kdy se oběť znovu setkala s rodinou ve Spojených státech. Co se stalo? Joy White a Carl Tyson byli prvním párem mezi svými přáteli, který měl dítě. Psal se rok 1987. Karlovi bylo 22 let, řídil nákladní auto a pracoval po nocích v garáži. Joy bylo 16 a ještě chodila na střední školu. Vyrůstali na harlemských sídlištích, naproti sobě a byli spolu rok, když Joy jednoho dne zavolala Karlovi do práce, že se jí udělalo špatně. Těhotenství nebylo plánované, ale pár spolu zůstal. Karlina Renavé White se narodila v harlemské nemocnici dne 15. července odpoledne a měla zdravých 8 kilo. Joy a její matka se o dítě starali u ní doma. Karl se u nich zastavil v noci po práci. Ale dne 4. srpna, když bylo Karlině 19 dní, dostala vysokou horečku. Joy zavolala Karlovi a odvezli dítě zpět do Harlemské nemocnice. Karl si vzpomíná, že cestou do je usměrňovala podsaditá černoška kolem 20 let v uniformě zdravotní sestry. Karl o tom tehdy moc nepřemýšlel, ale rozhlédl se po její jmenovce a žádnou nenašel. Karlině bylo 19 dní, když její rodiče Joy White a Karl Tyson vzali do nemocnice s horečkou. Při porodu spolikala tekutinu a měla infekci. Rodiče v nemocnici utěšovala žena údajně oblečená jako zdravotní sestra, která však nebyla zaměstnancem nemocnice. Žena byla v okolí nemocnice viděna, už tři týdny před únosem. Doktor chtěl, aby Karlina zůstala přes noc, a Karl hledal telefon, aby zavolal jejich matkám. Když se ohlédl na chodbu, uviděl znovu ženu v uniformě zdravotní sestry, jak mluví s Joy. Zdálo se, že říká, že dítě je v pořádku a že to Joy potřebuje pomoc. Karlovi to připadalo jako zvláštní způsob utěšování mladé matky. Manželé se rozhodli, že Joy stráví noc v nemocnici, ale nejdřív si chtěla vzít nějaké věci z domova. Vyrazili společně asi v půl jedné v noci, přibližně ve stejnou dobu, kdy se střídali směny sester. Karl vysadil Joy v bytě její matky, vrátil se domů a usnul. Dítě zmizelo během časného rána, kolem druhé hodiny ranní, kdy se střídali směny. Nemocnice měla kamerový systém, který však v té době nefungoval. Nebylo možné zjistit, jak žena v bílém vypadala, kromě popisu, který poskytli Joy White a Carl Tyson. Dítě dostávalo nitrožilně antibiotika, když mezi dvě hodiny 30 minut ráno a 3 hodiny 55 minut ráno někdo odstranil infuzní linku a unesl ji. Strážný uvedl že žena odpovídající popisu podezřelé opustila nemocnici 3 hodiny 30 minut a že žádné dítě nebylo vidět, ačkoliv dítě mohlo být ukryto v oblečení. Tehdy se jednalo o první známý únos kojence z New Yorkské nemocnice. O několik hodin později, asi v 6 hodin ráno, zazvonil Karlovi telefon. Byla to policie, která volala z bytu matky Joy. Detektiv říkal, že se Karlina pohřešuje. Když Karl dorazil do domu matky Joy, venku stála policejní vozidla a na chodbách se tísnili detektivové. Uvnitř byla Joy na kusy a vzlikala. Brzy se rozplakal i Karl. Nemocnice zjistila, že Karlina je pryč ve 3 hodiny 40 minut. Ten, kdo ji unesl, jí odpojil hadičky od kapaček a odešel z patra, aniž by ho někdo viděl. Nemocnice tvrdila, že dítě bylo každých pět minut kontrolováno. Policie se domnívala, že únosce musel tento vzorec studovat a Karlinu unesl právě ve správném intervalu. Podezřívali podsaditou ženu, kterou ostatní výdali v okolí nemocnice posledních několik měsíců. Nebyla to zdravotní sestra, tvrdila nemocnice, ale vydávala se za ní. Dokonce přesvědčila ostatní sestry, že k ním patří. Celým jménem Karlina Renale White byla vychována jako Neidra Nance, ženou jménem Anugeta Petvei, v Bridgeportu v Connecticutu. Pouhých 72 kilometrů od místa, kde žili její rodiče. Karlina navštěvovala školu Tomase Hookera a absolvovala střední školu Varena Hardinga v Bridgeportu. Později se společně přestěhovali do Atlanty ve státě Georgia. Karlina během dospívání pojala podezření, že Petvej není její biologickou matkou, protože nebyla schopna předložit její rodný list. V roce 2005, když Karlina čekala dítě, dceru, požádala svou domělou matku o vystavení rodného listu, aby mohla získat zdravotní pojištění. Petvej získala padělaný rodný list z Connecticutu. Který se Karlina pokusila použít jako doklad totožnosti, aby mohla získat zdravotní pojištění, ale úředníci jí sdělili, že dokument je padělaný. Taky je tu ale druhá verze události, a to je ta, že Karlinu už nebavilo čekat. Prohledala matčiny věci, našla dokument s jejím jménem a datem narození. Úředník nemohl její záznamy najít. Karlina zuřila. Když však naléhala, člověk ji vesměs obvinil, že se snaží přijmout falešnou identitu. Pak v rozčilení odešla. Později večer se Karlina v šoku setkala s Petvejí, která se zhroutila a přiznala, že není její biologickou matkou. Toto odhalení nebylo pro Karlinu zcela překvapivé, protože si začala všímat, že s ní nesdílí společné fyzické rysy. Tehdy 23-letá Karlina využívala webové stránky, například Národní centrum pro pohřešované a zneužívané děti, kde zjistila, že snímky unesené Karliny se podobají fotografiím kojenců, na nichž byla ona sama jako Nejdra a její dcera Samany. Zavolala na linku centra a podařilo se jí kontaktovat její biologickou rodinu. Profilování DNA v lednu 2011 potvrdilo, že se jedná o pohřešovanou Karlinu White. V roce 1987 vyslechli detektivové Newyorského policejního oddělení ženu z Baltimoru, kterou svědci identifikovali jako ženu, kterou viděli v nemocnici, tedy Anugetu Petveji, bez zjevného výsledku. Po potvrzení, že Neidra Nance je ve skutečnosti Karlina White, zahájil Federální úřad pro vyšetřování, Pátrání po Petveji. V New Yorku již vypršela promlčecí lhůta pro státní zákon o únosu, ale pro federální zákon o únosu žádná promlčecí lhůta neexistuje. Dne 21. ledna roku 2011 vydal Department of Correction v Severní Karolíně zatykač na Petveji za porušení podmínky s odsouzení za pokus o spronevěru. Karlina prohlásila, že doufá, že se ji úředníkům podaří dostat do rukou, aby si mohli vyslechnout její verzi příběhu. Petvej se dne 23. ledna roku 2011 ráno sama přihlásila na pobočce FBI v Bridgeportu, kam přijela ze Severní Karolíny do Connecticutu, aby zajistila péči o svého biologického syna. Petvej federálním vyšetřovatelům řekla, že Karlinu unesla poté, co prodělala několik potratů kvůli stresu z toho, zda bude někdy schopna být rodičem. Petvej Tals i obžalobě u okresního soudu pro jižní část New Yorku na Manhattanu, kde jí za únos hrozilo 20 let až do životí. Neudělala prohlášení. Dne 17. února roku 2011 federální velká porota Petvej obvinila z únosu. dne 10. února roku 2012 se Petvej přiznala k federálnímu obvinění z únosu. V rámci dohody o přiznání viny souhlasili žalobci s tím, že soudci doporučí trest odnětí svobody v délce 10 až 12 a půl roku. Dne 30. července roku 2012 soudce odsoudil tehdy 50-letou Petveji ke 12 letům vězení. Její právníci žádali o schovývavost s tím, že Petvej byla v těžké depresi poté, co několikrát potratila a porodila mrtvé dítě. Soudce však řekl, že byla sobecká a způsobila páru rodičů nejhorší noční můru. Otec Karliny White řekl, že si myslí, že trest byl příliš mírný a že Petvej měla dostat tolik času, kolik si ponechala jeho dceru, tedy 23 let. Během slyšení se Petvej omluvila. Řekla. Cituji. Chtěla bych se omluvit rodině. Možná bude odmítnuta, ale je mi hluboce líto toho, co jsem udělala. Pokud to nepřijmou, je to pochopitelné. Jsem tady, abych napravila svou chybu. Konec citace. Petvej si odpikávala trest ve federálním nápravném zařízení Aliceville v Alabamě, dokud nebyla dne 14. dubna Roku 2021 propuštěna. Poté, co se Karlina White znovu setkala se svými biologickými rodiči, jí její právní zástupce poradil, aby se jich zeptala na peněžní vyrovnání z nemocnice. Joy White i Karl Tyson potvrdili, že většina těchto peněz byla utracena během let před jejich opětovným schledáním a že svěřenecký fond, který byl založen, bylo možné získat pouze v případě, že by se Karlina našla před dosažením věku 21 let. Joy White později uvedla, že kvůli otázce peněz došlo k hádce. Květnu roku 2011 veřejný obhájce Robert Dom uvedl, že se s Karlinou setkal během příprav na soudní proces s Petvejí a že Karlina souhlasila, že bude svědčit ve prospěch Petveji. Do července následujícího roku se Karlina odcizila svým biologickým rodičům. O několik měsíců později však kontaktovala oba své biologické rodiče individuálně, protože měla trochu více času na zpracování situace. Později veřejně prohlásila, že problém ohledně prostředků na vyrovnání byl jen nedorozumění. Ačkoliv Karlina White je její legální jméno, jak je uvedeno v oficiálních dokumentech, říká, že na veřejnosti bude vystupovat pod jménem Nety, protože to nebylo jméno, které jí dali její biologičtí rodiče, ani jméno, které jí dala žena, která ji vychovávala, ale je to jméno, které si dala sama. V roce 2014 Karlina vystoupila na konferenci Zločiny proti dětem, v přední celostátní vzdělávací akci, pro pracovníky orgánů činných v trestním řízení, kteří se zabývají bojem proti dětské viktimizaci. Od roku 2014 nadále udržuje vztah se svými biologickými rodiči. Tak toto je pro dnešek ode mě už vše. Snad jste si užili poslech a dozvěděli jste se o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za vaši pozornost a zhlédnutí. Loučím se s vámi a budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.